Kamarádi, nazdar, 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 já jsem Vildok, zdravím vás u dalšího videa. Z ligy čel samozřejmě, hrajeme druhý zápas, je to druhý kolo. Já už tady potřebuji dát připravit a dneska hrajeme proti Prgova Zmrc. Takže jsem zvědavý, prej to jsou docela šikovní borci, uvidíme jak to bude vypadat. Minulý zápas byl dost dobrý a... já jsem Vildok a jdeme na to, zanechte mi odběr, zanechte mi lajky, pokud se vám video líbí. Tak, můžeme jít na to. Jak zdravím diváky na chatu, nazdar, nazdar, nazdar. Jedeme. Jsme u dalšího zápasu. Vám, že se to sem zase začne hrnout. Já se tam skoro nevejdu. Let's go Dickers. Jdeme do toho. Přátelé, minulý zápas s Litvajzem jsme vyhráli jak nic. Jak nůž máslem jsme tím projeli. Tak uvidíme, co nás čeká teď, jdeme na to. A pozor. Tady se bude hrát hokej asi. Dobře, dobře do těla tam. Budem, no já se tady už zdržuju vzadu. Můžeš jít do něj. Oh. Dobře, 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 dobře. Dobře Kingu. Dobře Kingu v bráně, vole. No tak tady to bude hodně. Tohle bude hodně o taktice teda asi tenhle hokej. Se dá očekávat. Ale já jsem hodně obětavý borec. Byl takový hodně tlačený. Musíme si dávat víc nahrávek, víc kombinovat. Sorry. Ty vole, dobrá byla. Hezky. Ty vole, škoda. Dobře. Dobře, jdi. Dobře, ty vole, škoda, hezky. Oh, ty vole, to bylo, on u mě byl. Oh, fuck. On nezahrál dobře do těla. Ty vole. Oh, fuck. Ty vole, co je? On je v brankovišti tam, ty vole, celou dobu. Hrajou, no, musíme na to dávat bacha. Ten níž trošku. Ty vole, sorry. To byla píčovina. Backhand, tvoje hnusnej. Dobře, dobře. A ty vole. Dobře, dobře. Oh. To je icing. To je icing, vole. Není. Dobře. Ty vole, hezky. Dobře, já ty vole v beku. Jsem tam. Aj. Dobře, dobře. Ty vole, tak to je trošku jiný hokej tohle už. Ty vole, hezky golmánek. Počíku za bránu.
Hezky, střílej. Ty vole, dobře. Dobře, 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 no je to těžký lidi. Doufám, že čumíte, fandíte, kurva. Co na to všechno funguje a neseká se nic. Protože tady to je bitva, vole, to je bitva ze vším všudy. Jak se říká, opatrnost nade vše. To je hodně velký vyčkávání, ty vole, z obou stran. Pálí mě oči, ty vole. Kačíku. Máme posledních 8 fiktivních vteřin do konce třetiny. Ne, tam Timo měl jít spíš do osy. A Fečík za ně, jakoby. Nízkej konec, ty vole. Trvá dlouho ten konec, vole. Ta první třetina skončila. A je to 0-0. Podívám se, jak to vypadalo. 3-3 na střely. Osobní souboje vedem, samozřejmě díky mně, to je jednoznačný. Ale doba v útoku tam trošku váznem. Takže víme, kam se máme obrátit a koho všatně zmrdat. Útočníci musí prostě zabrat. Jednoznačně. Já nevím. To nás na headsetu asi šteluju všechno. Přátelé, druhá třetina začíná a jdeme kurva na to. Kačíku, pojď na smí. Mám. Tak a jdeme. Jdeme rozjet tenhle útok. Ježíš! Ty vole, jak mi to chnul. Hej! Sestřelil, ty vole, na zdárek, tak to je v prdeli, lidi. To jsem ublížil svýmu týmu teďka, ty vole. Počkej, a co to bylo na konci, ale. Ty vole, tak tam nestřílej, kámo, takhle, jako, ty vole, to je prostě... Se prostě nedělá, vole, to je jednoznačný. Fajn, jsi rozbitej trošku. No a snažil jsem se to trošku vybudit, no, tu nudu na hřišti, tak uvidíme, snad to pomohlo. Já se tady posedím na trestný. A snad boťáci nerozhodnou. Já když jsem na trestní, jak můžu poznamenat, že minulý zápas první kolo jsem měl 2+1 v tom zápase. Trpaslík, no, rozsekal mě. Ty vole. Dobře. Přesilovka, ty vole. No a budeme hrát v oslabení. Jsou, nejdou přečíst. Já na ně dám bílý, na tyhle drezy. Další faul. A jdeme do tří, jo? Ty krávo. No. Ne.
Tak musíme ubránit tuhle přesilovku, je to důležitý. Ty vole, teď brutálně tam nastavoval tu hokejku ten útočník bez helmy. Dobře, dobře do středy. Střelba hostujících. Tady vole, tady v Dick aréně prostě se musí vyhrávat. Tady v Dick aréně se musí vyhrávat. Dobře, dobře King, dobře King. Dobře, golman drží, co? Už můžu jít ven, nebo? Já ještě ne asi. Jo, vylez jsem. A, OK, jsem tam, jsem tam. Jo, budu před bránou. Dobře. Dobře. Dobře si uklidnil hru Fečíku, nádhera, nádhera. No a tohle bude velký battle. Tohle bude velký battle tenhle game. Dobrá. Okay. Oh, ty vole, fauly, fauly kurva. Ty vole, škoda, škoda no, oni se stáhli k sobě no. Ty vole. Oh. Tady máš ty hajzle, co je zas? Ty vole, já můžu za to, já jsem mu to oplatil za tu bitku, můžu za to, že je to takhle malej kluk, ty vole. Prostě já jsem velký chlap, mám sílu, vole, no, tak jako bez helmy ještě hrají, to je nebezpečný, ty vole. Je blázen. A kolik jsem dostal? 2 minuty, jo. Ty vole, no, tak to je průser pro mě, no, tady sbírám zase ty trestní minuty. Mám takový divný sevření v žaludku, a když v reálu dostanu ty 2 minuty, já vím, že jsem to skurvil, jakoby. Ty vole, hoši, hoši, do obrany, pořádně do obrany. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře, Pojď, chytej, chytej. Dobře, dobře. A já už jdu na led. Jsem na breaku. Co je? Vteřinu jsi mě tam nechal, jo, ty vole. Si děláte prdel, vole. Mám jojo, já ho nevidím, kluci, jaký říkali. Wow! Wow! Kamarádi, tak viděli jste to, co mi povedlo poprvé v životě. Ujet trestný a zavěsit pod vingl. Holy fucking shit, celá hala je na nohách. Uhuhuhuhu. Banger, vole, nazdár. Zlatoslav Lockhart v bráně, vole, nesklamal a pustil, vole, jak je zvykem. Wow, tak tohle si musíme vychutnat. Hohoho. Prejeď, ty vole. V tom jsem se začal nesmyslně smát, ty vole. Ne asi, ty vole, dobře, boys. Přátel, tak tohle byl highlights, možná i sezóny můj. Ale ta rozehrávka prostě, jo, to ode mě chodí, ty puky, to je ono, to je ono. To má vypadat, ty vole. Dobře, dobře.
Ty vole, jsem ho chtěl sejmout. No co je, narazil z dozdi. Čá, kurva. Oh, jdi. Pečíku. Ty vole, dobře. Dobře, dostřeli, oh, ty vole, no. Nemůžu se znova prát, já mám moc stresných minut už. Já vím, já to mám v sobě tenhle put, kámo. Když vidím, že trefí mýho borce, tak jdu a jdu zabíjet hned. Vždycky skoro dostanu, spíš jakoby, ale prostě se dá dělat. Wow, pozor. Voko jak hovado. A i s jedním vokem jsem ho tam takhle vyždímal, vole, toho frajera. Brácho, příště tam hodím šampon, ať tam máš pěnu, vole, ještě. Ty jsi tam vykoupal, ty vole, jak malý kluk. Ty vole, to bez tý helmy, hoši. Zakázal bych hrát bez helmy, dal bych tý lidi nějaký pravidla trošku. Ty vole, ale nejsme lepším celkem, ty vole. Nejsme lepším, ale vedem 1-0, co chceš víc, ty vole, jako. No ale oni neví, že tady jsou... Že tady jsou prostě šikovní borci, víš co, v tomhle týmu. Oni si mysleli, že jsme nějaký žabaři. Ale ono, když to hokej sleduješ nějak tak a trošku víš, tak vole, se to dá nějak odehrát, no. No já jsem tam spadl, čum. Ale to seru, ale čumte, co to bylo, jo, jako. Čumte, co to bylo, ty vole, to je na mě zasedlej, vole. Čum. No já vím, ne, ale já jsem vůbec, ty vole, já myslel, že jsem si chtěl lehat do nahrávky, ty vole, ne. A ona nepřišla. Ty krávo, už se omlouvám, ale to ten, vole, Petružálek je zasedlej, vole. Pojď, chytej. Chytej Kingu. Nebuď jak Lockhart na druhé straně, je dobře zblokovaný. Nádherně dohraný, to je ono. Ještě minuta, to musíte vydržet, borci, dejchejte. Jedem. Ty vole, nepříjemná přesilovka jeďka od zmrdů. Pozor, golman, King musí držet, pozor! Pozor, to je obrovská příležitost teďka. Tam si někdo ťuknul, bohužel. Dobře, Manny, jsem na ledě. Do breaku. Ty vole, pojď. Ty vole. Pozor. Dobře. Ty vole, dobře. Klinická smrt, přátelé, teďka pro tým Dickers. Za bránu. Ty vole, to byl blok jak hovado, vole. Se stává, vole, no někdy. Ty vole, já tam furt lehám, vole. Tam zase někoho podrazím akorát, vole. Pojď, Manny, zkus na mě dozadu. Fanatiku, jdi dopředu, rovnou, já ti tam dloubnu. Jdi dopředu, dělej. Vole, hahaha, co je, vole, kurva, ty vole, dobře, boys, já ho zabiju. Hoši, ty vole, tu ligu hraju nějaký pátek, to jste teďka snad viděli, doufám, že tu ligu hraju nějaký pátek už. Wow,
Já jsem tam klepal, já ho chtěl ten kotouč. Pojď, pojď znova, jdi tam dopředu, já to tam dloubnu mezi ně, jdi tam dopředu. Tohle normálně musíme hrát tyhle signály. Ne, to jsem zase já. Ty vole, čum, čum, čum. Hochu, ale tak to si děláte prdel, vole, ze mě, jako. Ty vole, kurva. Protože ono se někdy stane, že já ho nemám toho svýho hráče v záběru, mi přijde, ty vole, a já pak tam tohle udělám a vůbec o tom nevím ani. Dobře, King, dobře, King. Martin píše, že to je tím bokem asi. Je to možný, ty vole, jak vidím na to jedno oko jenom. Borci, ubráníme, ty vole, pojďte, jdeme, jdeme, vole. Jako tým, vole, jako dikři. Jako dikři, jako banda čuráčků, jdem. Ty vole, já se prosedím toho, to je strašný, kolik toho prosedím na tý střídač, na tý trestný. Ale zatím jsem jediný hráč, který dokázal zaskórovat, jo, to si musíme tady všichni uvědomit. Oh, ne, neplatí, neplatí, to neplatí, vole, cože? To byl za gol, ty vole. Holy shit. Na co se raduješ, ty? On má, vole, Gucci brusle, nebo co to bylo, ty vole, tak hoši, tak pozor. Tak teď se vrací na led úplně jiný Lil Dog. Čup, ty vole, to je, vole, jak to uznáš, to kopl, hej. Nahrajte to někdo. Já to nahrávám, vole. Ne. Ne, ne. To nejde nahrát, když streamuju. Na streamu to mám, mám to na streamu, dobrý, dobrý. Protože tohle se nemůže uznat, to tam prostě kopl ten borec, vole. Tady ten kapitán, vole. Neplatí, 1-0 furt. Zavolej jim, fanatiku, že to je 1-0. Furt. Tohle seru, vole. Tak pojď. Počkej, pojďte si najít do křídel, rozjeďte si to. To je ono. Pojď, pojď, pojď. Škoda, vole. Kdo tam byl, já nebo ty, Timo? Já myslel, že mi přijde do strany totiž. Možná já. Hoši, útočníci, nesmíme tolik ustupovat. Musíme zkusit do něj jít a rozhodit ho nějak. A my beci to budeme jakoby jistit a sbírat, když tak. My všichni hrozně odstupujeme a on tam má strašně moc času. No ale my jim tam dáváme prostor, to je na tom to nejhorší. Hezky, ty vole, hezky. To je icing, vole. Co dělá? Sorry, ty vole, dobře, měl jsem to dát, kurva. Já budu vlevo fečíku teď. Dobře, jdeme, jdi. Dobře, ty vole, to seru. Offside, offside, jsou tam v offsideu. Dobře, dobře. Ty vole, jdem přesilovka, to musíme dát, vole. To musí tam být nějaký volej, pojďme to sehrát, borci. Jdi Timo místo fečíka, no.
škoda. Napadejte, napadejte. Dobře. Dobře. Udržíme se na puku. Teď. Pojď. Feč. No, ty vole, do píče, škoda. Ne, to udržíme si puk, no tohle nebudeme střílet. Dobře, dobře. Dobře, gol, gol, ty vole. Musíme na ty vole ještě to nahrát. Fuck, vole. Ty vole. Já tam neviděl, až kde jste byli daleko, víš. Jak jsem za tou bránou, vole, tak... Ty vole, to je škoda, vole. Ty krávo. Ale dobrý, do prodloužení dobrý, bod dobrý, ty vole, bod dobrý, kurva. S nima určitě, ty vole, si myslím. No a mají gól ještě kopnutý, vole, to je v hajzlu, vole, to jsem zvědavej, jak se k tomu postaví vedení ligy. Vyzkoušíme jejich, vole, hned jejich vedení. Tak jdeme na to, kamarádi, no, ty vole, jsem rád, že fandíte. Uvidíme, no, snad to půjde, ty vole, snad tam něco dáme teď. Hlavně dobře dozadu, ty vole, a když tak v tom útočném pásmu nedorážíme někde takhle po těch rohách, ty puky nestřílíme, to si udržíme pro sebe ty puky, ať hrajeme na puku, co nejdíl. A jdeme ještě do přesilovky. Ne, to jakoby celkově, to nenarážím jako teďka jenom na tebe, ale to děláme často jakoby všichni. Tak já jdu. Jo. Jdem. Meny. Dobře, ty vole, hezky. Ať to drží, dobře pásmo, vole. Teď to chce Bully Boys. Dobře. Sorry Timo, budu zkoušet na volej klidně. Jsme v pěti. Ty vole, jdem do oslabení. Fečík. Sekání. Jdem ty vole, jdem. Hrajem to z toho boxu, jo? Nějak neodjíždíme. To je blbec, vole. Jak to chytil, ty vole. Ty vole, proč to... No já nevím, no ale já jsem to chtěl dát úplně přesně dloubákem až. Pojďme ni. Udržíme to. Zdržujem. Dobře. Boj. Nebo no. Dobře, do těla. Pojď. Ty krávo. Pečíku. Dobře. Jdi na svý. Hezky, ty vole. Škoda. Pojď. Škoda, hezky. Pojď, Timo. Dobře, pojď zpátky. Aj.
Ne, dobrý, dobrý, jdem, jdem, žijem, žijem. Dobře, dobře, vole. Jdem dopředu, ty vole, to je ono. Dobře, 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 do třetiny. Sight. Dobře. Musíme jít zkusit bez faulu, no, ty vole. Já mám zelenou furt. Wow, nádherně. Co je? Jo. My jdem ven, vole. Kdo jde? Ty krávo. Dobře jsem odtlačil, ty vole. Jo, no, ty vole. Pojď zabra... Hezky, hezky. Ajš. Ale klidně, Manny, řekni, že jdeš sám třeba. Manny, řekni, že jdeš sám, že jdeš sám. Ne, no to je jasný, ale tak to je těžký reagovat, ale to je v pohodě, jenom že si to musíme mluvit, to nám pomůže pak. Ty píčo. Hej! Ty vole! Dobře sudí teď, vole! Dobře je baví, vole! Buď tam. 4 na 4. Hezky, ty vole, hezky, škoda. Na rebound někdo. Dobře, dobře. Aj, škoda. Někdo zůstaňte na beku, jo? Zůstaňte někdo na beku se mnou. No, ty vole, to je boj, vole. To je boj, vole. Hrajeme přes silovku chvíli. Jdi, jdi, dobře. Dobře. Hezký, vole! Wuhu! Je to tam, vole, dobře, Manny. Kamarádi, já sbíráme další body. Ty vole, dobře. Kapitán to musel vzít na sebe jednoznačně, ty vole. Ty vole, dobře. Nádhera, vole, nádherná střela zápěstím do winglu. Dobře, vole. A diváci v Dick aréně šílí, přátelé. Dobře, ale dobrý hokej teď to byl, ty vole, hoši. Teď to bylo dobrý, ty vole. Jo, tohle je dobrý, no. No, nemělo, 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 ty vole, škoda, no. Tohle bylo fakt jakoby bruslý, mi to přišlo. Hezky, dobře, a čum, banger, ty vole, nádhera. Dobře, ty vole, a to bylo i hezký hokej, podle mě, ty vole, jsem z toho nadšenej, tohle bylo dobrý. Když se to hraje systémově, když u toho mluvíme a říkáme si co a jak, ty vole. Dva nula po prodloužení, dobrý výsledek, ty vole, taky si myslím. OK. Ty vole, good. Dobře, dobře. Ty vole, dobře, vítěznej, ty vole, vítěznej, dobře. Kurva, vole. Good job, ty vole.
Hele, já už nejdu, já už určitě končím, já se tady rozloučím jenom ještě takhle s divákama, díky moc, co jste koukali, bylo to dobrý, další zápasy se určitě budou vysílat tady na Twitchi, bude to v podobném duchu, takže doufám, že vás to bude bavit a vy, co koukáte na YouTube, nezapomeňte odběr, nezapomeňte like, díky moc a mějte se všichni fajn, kluci vás taky ještě můžou pozdravit, mějte se, čus, čus.